Takže zdravím všechny, mé jméno je Frodono a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je, ale mě rovně se to jsem Flameboy. A dneska to bude, že Toxic Factory. Ano, ještě jsem nenatáčel, prosím, jsem noob v tomto. Jdem na Strikera, či chcete. Prvý level si dáme nakonec, tak závěrečně. Už jde si video. No, vidíte, jaký jsem v tom noob. Kamo! Dobre, ideme na začiatku. Prepačte, musím ísť na mašinu, ja proste. Oh. Ano, je to také divné. Ale to je jako kdyby zpívali Chipmunkov, jo. To bylo těsné, jako moje trenky, já jsem chtěl. 3, 2, 1, pum. You bait me. Ano, to už mám. Years. Jdeme na years. Prepačte za to, jak povím jako na dálku, já totiž nejsem superový angličtinář. Takže ak byste viděli kanál Flameboy M, tak to jsem já, len anglický kanál. Ale to plánuje mať jinde. Oh fuck. Já ji musím... Lines, tam je dobrá pesnička, se mi zdá. Fuck. Trial and error. Oh no. Možná mít eight combinations. Ale superová kombinace. Oh man. Ne, to tež. 620. Nejlepší. Tak musíme jít na Strikera. Ještě
Viděli jste to udělali. Viděli jste. No a pre dnešok by to asi muselo byť všetko, pretože už musím ísť obsom, takže zatiaľ ahoj, potom to by malo vyjsť nové video, tak ahoj! Čau.